napsetí. No 3 a 2, ne? Asi napsetí, bych řekl. Kolik? 3, 4? 4? Ve Zlíně. Si myslím, to je. Já nevím, no, já tu historii jako moc nesleduju, ale vím, že Radim má jako bohatou kariéru a hodně titulů, takže je to čistě jenom tip. No, setně. Kolik? 3. Myslím, že na setině. Na setině, myslím. Kolik? To nevím. 2? Na setině. Víc titulů celkově, takže určitě ne ve Zlíně a zkusím 6, že bylo vše. Na Vsetíně. Kolik? 3. Na Vsetíně, že si myslím, asi 3. A bylo to tehdy ještě, když já jsem tady hrával. Já si myslím, že na Vsetíně. A podle mě 3. Já si myslím, že na Vsetíně. Tak to nevím. Ale můj odhad je takovej, že jelikož je odsaď, tak by měl být titulu vyhrát tady.